Ahoj, já jsem Lana a vítám vás u dalšího dílu archivních případů. Dnes jsem si pro vás připravila kratší halloweenský speciál. Od dětství nám rodiče říkali, že si nemáme brát sladkosti od jiných lidí. Možná taky proto, že by mohly být otrávené. Co když ale takovou sladkost dostaneme od někoho z rodiny? Právě na takový případ se dnes podíváme. Ronald Clark O'Brien žil se svou manželkou v Deer Park nedaleko Houstonu ve státě Texas. Povoláním byl optik a pracoval pro jeden řetězec a se svou ženou měli dvě děti. Syna Timothyho, který se narodil v roce 1966 a Elizabeth, která se narodila o tři roky později. Na Halloween v roce 1974 O'Brien dohlížel na své děti, když šli koledovat do čtvrtí poblíž jejich domu. Během koledování se k ním také připojil jejich soused Jim Bates se svým synem a taky pár známých z kostela. Jeden z domů, ke kterému přišli, měl zhaslá světla a zdálo se, že nikdo není doma. Děti neúnavně bušily na dveře, ale ani tak nikdo neotevíral. Děti začaly být netrpělivé a tak se rozběhly k dalšímu domu, kde by mohly dostat nějaké sladkosti. Jak se podle Ronalda ale ukázalo, v domě přece jenom někdo byl. Zůstal chvíli sám a když se připojil ke svým dětem a sousedům, přinesl sebou i nějaké sladkosti. Každému dítěti rozdal kyselý cukrový prášek Pixystix. A děti s rodiči pokračovali v koledování asi další dva bloky, a poté se rozhodli, že hon za sladkostmi už končí. Doma si Timothy všechny sladkosti vysypal ze svého kyblíku a měl dovoleno si dát ten večer jednu sladkost. Vybral si Pixy Stix, ale prášek byl v papírovém obalu nějak zaseknutý. Ronald Timothy mu z bombóny pomohl. Ale Timothy si začal stěžovat, že prášek chutná nějak podivně horce. Ronald mu dal napít Cool Aid, což je sladký prášek, který se míchá s vodou. Něco jako tank, pokud si pamatujete. A také jsme se o tom bavili v epizodě o Jonestown. Timothy si po několika minutách začal stěžovat na bolesti břicha. Běžel do koupelny, kde začal nepřetržitě zvracet. Měl neskutečné křeče a plakal bolestí. V náručí svého otce poté padnul do bezvědomí. Tu noc se detektiv Lanier z místního policejního oddělení chystal domů. Halloweenská noc ten rok byla podivně klidná, pravděpodobně i kvůli nevydařenému počasí. Zrovna, když se Lanier chystal jít domů, zazvonil telefon se zprávou, že v nemocnici Southmore leží osmiletý mrtvý chlapec. Když Lanier dorazil na pohotovost nemocnice, viděl Timothyho ležet na lůžku s u úst. K případu úmrtí osmiletého Timothyho byl zavolán prokurátor z Harris County, Mike Hinton. Aby pořádně vyšetřil smrt chlapce, u kterého byla jasná otrava, zavolal si na pomoc doktora Josepha A. Jachimčik. Z úst Timothyho byly cítit mandle, a tak doktor Jachimček bez váhání určil příčinu smrti jako otravu kyanidem, jak se potvrdilo i u pitvy. Ukázalo se také, že Timothy skonzumoval velké množství kyanidu, které by bylo schopné zabít i dva lidi. Bylo jasné, že někdo v okolí má za cíl otrávit děti. Policie tedy neváhala a okamžitě začaly objíždět domy, bušili na dveře až do ranních hodin, sbírali sladkosti a prosili rodiče, aby zkontrolovali své děti. Tohle pátrání a sbírání sladkostí odhalilo další čtyři Pixie které byly naplněné kyanidem a naštěstí byly neotevřené. Navíc se všechny sladkosti obsahující kyanid našly u dětí, které byly ten den ve společnosti Timothyho. Policie se ptala o Briana, kde otrávené Pixie vzal, naložili ho do auta a O'Brien nasměroval k domu, kde byla zhasnutá světla. Tvrdil ale, že tvář toho člověka nikdy neviděl a že pouze ten člověk ze dveří vystrčil ruku se sladkostmi. To se policii moc nezdálo, ale i tak pátrání pokračovalo a nakonec zatkli muže jménem C.E. Malvin, který v tom domě žil. Zatkli ho v práci přímo před jeho kolegy, ale nakonec se ukázalo, že měl alibi, protože tu noc zrovna pracoval na letišti. Navíc již zmíněný soused Jim Bates dokázal poskytnout velmi důležité svědectví. Vypověděl, že když s dětmi přistoupil k domu na 4112 Donrail, sledoval své děti z povzdálí a může potvrdit, že dveře toho domu nikdo neotevřel. Ronald O'Brien zůstal pozadu a poté se k ním připojil se sladkostmi Pixy Stix. Navíc údajně O'Brien napsal píseň o Ježíšovi a o Timotym v nebi. Prokurátor Hinton věděl, že se děje něco podivného. Když prokurátor Hinton jeden den učil na policejní akademii v Pasadeně, přišli za ním detektivové, kteří zjistili, že Ronald O'Brien nedávno uzavřel životní pojistku na obě své děti. Jednalo se o 10 000 dolarů na dítě v lednu toho roku a pak dalších 20 000 dolarů na každý měsíc před Halloweenem, tedy před koncem října. Vyšetřovatelé už věděli, že má Ronald dluhy přes 100 000 dolarů. Dále zjistili, že volal své pojišťovně, aby se ptal na vyplacení pojistky v 9 hodin ráno po smrti svého syna. A tak věděli, že Ronald O'Brien má prsty v smrti Timothyho. Po získání povolení k prohlídce domu O'Brienových byly nalezeny nůžky s plastovými zbytky, které byly podobné těm, nalezených i na bombónech s kianidem. O'Brien byl zatčen a vzat k výslechu. Proti O'Brienovi se začaly hromadit důkazy. Údajně chodil do komunitní vysoké školy, kde se svého učitele často ptal, jaký druh jedu je smrtelnější, a také se ptal konkrétně na kyanid. Další svědek, kterým byl pracovník z jedné chemické společnosti, vypověděl, že jeden den k němu přišel muž oblečený podobně jako lékař a ptal se po kyanidu. Odešel ale v momentě, kdy mu chemik sdělil, že si musí koupit určité množství a taky popis oblečení tohoto muže odpovídal popisu pracovní uniformy O'Briena. O'Brien byl tedy zatčen a přistoupil k soudu s prozbou o nevinnost. Jeho obhajoba byla obvinování nějakého šíleného jedince, který chtěl využít Halloween k otravě dětí. Rodina, přátelé a sousedé ale začali proti O'Brienovi svědčit. Jeho švagrová a švagr vypověděli, že v den Timothyho pohřbu mluvil o použití peněz z Timothyho pojistky na dlouhou dovolenou a nákup dalších věcí. Jeho žena také odmítla tvrzení, že si Timothy vybral Pixy Stix sám. Otec ho k tomu ve skutečnosti donutil, 3. června 1975 porotě trvalo 46 minut k obvinění Ronalda O'Briena. Byl obviněn z vraždy a ze čtyř pokusů o vraždu. Porotě trvalo 71 minut, než ho odsoudili k smrti elektrickým křeslem. Krátce poté, co byl odsouzen, jeho žena požádala o rozvod. Později se znovu vdala a její nový manžel adoptoval její dceru Elizabeth. Ronald O'Brien totiž ohrozil život nejen svého syna, ale také dalších lidí. Jedním z těchto lidí byla 11-letá Whitney Parker, sousedovic syn Mark Bates, záchranář David Malon, který chtěl poskytnout Timothymu dýchání z úst do úst, ale byl lékaři upozorněn, že Timothy může mít v ústech stále dost kianidu na to, aby se Malon také otrávil. Ronald Clark O'Brien byl odsouzen k trestu smrti. O'Brien se snažil odvolat, ale všechny jeho žádosti byly zamítnuty. Podle bývalého kaplana ministerstva spravedlnosti neměl O'Brien ve vězení přátele a spoluvězni jim opovrhovali. Vězni také údajně požádali o uspořádání hromadné demonstrace, aby vyjádřili svou nenávist k První datum pro vykonání trestu smrti bylo stanoveno na 8. srpna 1980, ale jeho právník požádal o odklad popravy. Druhé datum pak mělo být 25. května 1982, které ale bylo také úspěšně odloženo. Soud naplánoval třetí datum popravy na Halloween, tedy 31. října 1982 což bylo Timothyho osmé výročí vraždy. Soudce dokonce nabídnul O'Brienovi, že ho sám osobně doprovodí k popravě. Mělo to být vůbec poprvé, kdyby v Texasu byl proveden trest smrti injekcí. I tohle datum bylo odloženo, a to na 31. března 1984, aby O'Brien získal šanci na odvolání a nový proces. Ale i v tomto případě právník žádal o odložení, protože trest smrti injekcí byl podle ní krutý a neobvyklý. 28. března federální soudce žádost zamítl. 31. března 1984, krátce po půlnoci, byl O'Brien popraven smrtící injekcí v Huntsville. Ve svém závěrečném prohlášení O'Brien trval na své nevině a uvedl, že cítil, že trest smrti byl špatný. Taky dodal, cituji, odpouštím všem a myslím tím všechny. Těm, kteří se podíleli na mé smrti. Bůh vám všem žehnej a kéž jsou vždy vaše nejlepší boží požehnání. Konec citace. Před vězením v Huntsville, kde O'Brien vykonal trest smrti, se sešlo asi 300 lidí křičící koledu nebo něco vyvedu a házeli bombóny na demonstranty, kteří byli proti trestu smrti. Timothy byl pohřben na hřbitově Forest Park Londale v Houstonu.